Paniklep je skvělá postřehová hra, určená pro 2 až 10 hráčů od 8 let. Úkolem hráčů je co nejdříve nalézt měňavku, která utekla z laboratoře. Hodem speciálních kostek hráč zjistí, jaký tvar těla měňavka má, jakou má barvu i jaký má vzor. A hráč, který nejrychleji ukáže na tu správnou kartičku, získává bod. Karty jsou rozloženy do kruhu a hráč musí dávat pozor na to, jakým směrem se měňavka vydala a také na mutační komory, kde může měňavka měnit svůj tvar, vzor anebo i barvu. Takže zkusme si jednu ukázkovou hru. Na kostkách padla chobotnička s pruhovaným vzorem a modrofialovou barvou. Utekla z modré laboratoře, takže jdeme po směru bílé šipky. Zde chobotnička zmizela ve vzduchotechnice. Zde se zase objevila, pokračujeme dál a zde ji máme. Chobotnička, modrofialová barva, pruhovaný vzor. Hra Paniklep má velmi jednoduchá pravidla, takže se je každý snadno naučí a může i hned začít hrát. Hra není časově náročná a skvěle si u ní procvičíte postřeh. Náročnost hry lze upravovat tím, že některé kartičky ze hry odstraníte, čímž je hledání měňavek jednodušší a zapojit se tak mohou i menší děti. Hra je zábavná jak pro děti, tak pro celé rodiny, ale stejně dobře se u ní pobaví i dospělí. V neposlední řadě zaujme i praktické balení ve formě malé plechové krabičky. Paniklep je báječná postřehová hra pro celou rodinu.